jsme spálili více než 60 000 tun biomasy, kde se snažíme paralelně vyrábět teplo a elektrickou energii. Jsem velmi rád, že dneska se tady můžeme sejít u našeho prvního kotle, který je na 100% biomasy. My zatím vyráběli teplo směšování uhlí a biomasy, takže toto je první kotel, který dal v České republice, bude výhradně vyrábět svoji energii z biomasy a jsem velmi rád, že to je právě v Nové Vyčíně a naplňujeme takto přání taky vedení města, které si ekologickou výrobu přálo. Dovolte, aby se předal slovo panu starostovi, taky to něco řekl a pak přesněte pásku a budeme se občerstvit. Dámy a pánové, pokud předržíte, kdo má nočky mluví, jestli jsem to překopil. Takže já jsem velmi rád, že se toto dílo podařilo. Máme ekologickou stroj, který bude nejenom ekologický, ale bude alternativní vůči plynu. Jak víte, je velmi problematický zdroj. Všechny ty potíže, které provázely výstavbu tohoto kotle, budou to překonat určitou byrokracii při schvalovacích procesech. Znamená, že se to podařilo, že to povede nejenom k zajištění dodávek tepla do domácností v Nové Vyčíně, tak jak jsou vyčíňáci zvyklí, ale je to možná i do budoucnosti, kde znamená tu stabilizaci cen tepla na delší časové období, nejenom to, které je dáno nejvyšším energetickým úřadem a stanovení cen plynu. Takže nezbývá než poděkovat Dalky za tento počin. Myslím si, že naše spolupráce, jak jsme už několikrát si zájemně odsouhlasili, je velmi kvalitní, že ten krok, který jsme učinili, a už to bude 3 roky, když jsme zahájili spolupráci, byl ten krok správným směrem. Máme před sebou ještě poměrně dlouhou cestu, kterou musíme ujít, a pokud budeme na ten cestu pokračovat takovým způsobem, tak to bude jenom cesta, která bude bezproblémová ve prospěch obou smluvních stran a ve prospěch těch, pro které to děláme, to znamená pro obyvatele našeho města. Ještě jednou děkuji a přeji všem hodně. Knížky vrát. Dej tam kasičku. Sám ta svoje žáz ještě nedělá. Kde pak jste se mi schovali? Další vykají se. Už to musíme držet vás.
never lose it. Fix it, fake it, never break it. Pump it, pipe it, devastate it. Move it, make it